Říká se, že když pozorně nasloucháš větru, stále uslyšíš nářky umírajících, vržených do kvílející propasti. Most na mapě Howling Abyss, překladu kvílející propast, se nachází ve Freljordu a slouží jako brána do citadely ledové stráže, neboli Frostguard, kteří slouží Lysandře. Celá tahle mapa je místo jedné z nejdůležitějších bitev Fruntery, kde bojovaly tři sestry, Lysandra, Serilda a Avarosa. Jejich příběh je mnohem komplexnější a už na něj máme video. Důležitý je ale výsledek této bitvy. Lysandra totiž obětovala své sestry, čímž uvěznila strážce neboli Watchery pod ledem, což jsou až hororové Cthulhu bytosti nesmírné síly, které chtějí všechno zničit a jen tak mimochodem stvořili Void, který je velkým problémem sám o sobě. No a tito Watchery představují násobně větší problém. Každopádně Lysandra a její ledoví strážci dávají pozor na to, aby se nedostali ven. Z toho důvodu u kvílející propasti vybudovali citadelu, aby lépe strážili monstra, které jsou v propasti uvězněné. Tato bitva se odehrála před nějakými 9 až 10 tisíci lety a bojoval v ní také Gregor, jenže shopkeeperem modrého týmu na kvílející propasti. Z jeho interakcí vám už asi došlo, že v této bitvě bojoval. Zemřel a jeho duch byl připoután k tomuto místu, aby hlídal Watchery. Na druhé straně je shopkeeper Hermit, který byl profesorem v Peltovru, ale vzdal se toho, aby tady mohl vykopávat artefakty. A dělá to už 20 let. Tohle všechno se můžete dozvědět z jejich hlášek ve hře. Aktivuj si prosím zvoneček, protože náš kanál dost umírá a neměli bychom radost, kdybychom museli kanál ukončit. Díky. Určitě si někdo vzpomínáte na Lysandřin monolog, který se spustil 30 vteřin potom, co jste vyhráli Aram. The howling abyss, a bottomless crevasse surrounded by an ancient fortress carved into a glacier. No one remembers who built this place. No one knows its purpose. No one but me. Nabízí se tady otázka, proč už to není ve hře? Protože jisté části toho příběhu, který vyprávila, byly pozměněny a tudíž to bylo odstraněno, aby to nemátlo lidi příběhem, který již neplatí. Kdo ale tento most postavil? A kdo vykopal tak obrovskou propast? To není zcela jisté. Vypráví se ale legendy a příběhy o tom, jak tři sestry žádali Orna o pomoc. Žili byly tři sestry, které potřebovaly, aby jim Orn pomohl zachránit jejich svět. Orn však netoužil nikomu pomáhat zachraňovat nějaký svět, ať už byl kdekoliv. Bylo to z osobních důvodů, ale dále už se o té záležitosti nešířil. To však třem sestrám nezabránilo v tom, aby šli mnoho dnů a mnoho nocí, aby se ho zeptali. Jsou tam tvorové, kteří používají mocná a zvrácená kouzla a sužují naše kmeny, řekla první sestra. Z očí jí koukala divokost a válka. Chtějí všechno zničit a svět si zabrat pro sebe. To zní jako problém, odpověděl Orn. Od své kovařiny ani nevzhlédl. Budeš tedy bojovat po našem boku a přemůžeš ty příšery svou silou? Orn zabručel. To zabručení znamenalo ne takovým způsobem, že to utnulo veškerou další debatu. Rozuměli tomu všechny. Kdybyste to zabručení slyšeli, mysleli byste si, jak je první sestra moudrá, protože na něj dále naléhala. Tyto bytosti sledují každý náš pohyb, řekla druhá sestra. V jejím hlase zněla naděje a moudrost. Chtěla bych tě požádat, abys vzal rýč, který kdysi vyhloubil tvou velkou řeku a vykopal s ním ten nejhlubší příkop na celém světě. My bychom pak ty obludy mohli do té jámy nalákat a vyřešit si ten problém sami. Orn zabručel. To zabručení znamenalo, já tu díru vykopu. A také to, že by už všechny měli okamžitě přestat mluvit. Rozuměli tomu všechny. Kdybyste to zabručení slyšeli, mysleli byste si, jak je druhá sestra moudrá, protože na něj dále naléhala. A tak Orn vykopal příkop. Protože hodně hluboká jáma dokáže krajině dodat řádný ráz. Stejně už předtím plánoval, že nějaký ten příkop vykope a navrhované místo bylo dobré. Když Orn příkop dokončil, odešel od oněch tří sester bez jediného slova, protože už jim toho řekl až moc.
To je pořádně hluboká jáma, řekla druhá sestra. Jen se modlím, aby byla dost hluboká. Z čerstvě vykopané propasti vál vítr, který hrozitánsky kvílel, jako by chtěl říct, že jáma dost hluboká je. Kdybyste kvílení té propasti slyšeli, mysleli byste si, že bylo moudré, že do ní nikdo nevlezl, aby změřil, jak je hluboká. O několik let později se sestry vrátily. Vypadaly, jako by si na nich bitvy s jejich nepřáteli vybrali svou daň. Tentokrát promluvila třetí sestra. Její ledový dech Ornovi připomněl dávno minulé chladné a suché dny. Orne, stvořiteli všeho, začala. Já všechno nestvořil, zabručel Orn. Od své kovařiny opět ani nevzhlédl. Jen něco. Třetí sestra pokračovala. Nyní jsme tě přišli požádat o jednu malou laskavost. Ta jáma, kterou si vykopal, je tak hluboká a široká, že přes ní nemůžeme postavit žádný most. Nauč mě postavit most, který se nikdy nezboří, a já tu práci udělám sama. Orn pozvedl obočí. Zkoumavě si prohlížel oči třetí sestry. Nevěřil jí, neboť z ní cítil nádech magie a magie i bytelné věci vždycky jen oslabuje. Na světě je spousta schopných stavitelů mostů, běž obtěžovat je. Ti ostatní stavitelé nedokážu postavit most z toho druhu kamene, který máme, řekla třetí sestra. Tvrdí, že spadl z nebes a že ho nemohou vykovat, ať se snaží sebe víc. Pak mu ukázala kus onoho hvězdného kovu. Kdybyste ten hvězdný kov viděli, mysleli byste si, že dalo rozum, že takový materiál dokázal vytvarovat snad jedině Orn, protože byl skoro tak nezlomný a nepodajný jako on. Orn souhlasil, ale s tím, že práci udělá sám a že za odměnu dostane onen hvězdný kov. Třetí sestra mu ho dala a on z něj vykoval nástroj, který mu měl pomoct onen most postavit. S tímto nástrojem a pouze s tímto nástrojem Orn most postavil. Druhá sestra měla kvůli lži třetí sestry černé svědomí, neboť oni vůbec žádný most nepotřebovali. Zeptala se Orna, co je to za nástroj. Kladu s ním údery, řekl Orn. Tak mu budu říkat kladivo. Už jsem toho namluvil dost. Když se ztratil z dohledu, třetí sestra přešla celý most a celou tu dobu opakovala jakési podivné zaříkávadlo. Toto zaříkávadlo proměnilo most v příčnou rozpěru, která uvězněla obludy v propasti pod ním. Orn však měl pravdu a přidaná magie kvalitu jeho díla narušila. Kdyby ho ony tři sestry bývaly nechali tak, jak byl, byl by vydržel na věky. Místo toho však očarování pomalu rozežíralo jeho zdivo. Trvalo to ale celé věky, takže tomu nikdo nevěnoval velkou pozornost a tři sestry se zařekly, že už o Ornovi nebudou nikdy mluvit. Orn si mezi tím uvědomil, že nemá rád, když ho lidé žádají o laskavosti a zahodil svůj rýč tak daleko na západ, jak jen mohl. Kde přistál, to nikdo neví a jeho osud je ztracený v temnotě. Pak se obrátil na východ a zahodil svou oblíbenou vidličku tak daleko, jak jen dokázal. Ta dopadla do Velkého moře. Někteří tvrdí, že později nějaký mořský král objevil na mořském dně mocný trojzubec a dodnes s ním vládne svému království. Orn se už chystal vyhodit své kladivo do noční oblohy, ale nedokázal se s ním rozloučit a tak se rozhodl, že si ho ponechá. Kdybyste za Ornem zašli a zeptali se ho, který nástroj má nejraději, vynadal by vám, že přemýšlíte jako děti. Ale tajně má své kladivo raději než ostatní věci, které kdy vyrobil. Děkujeme všem, kteří podporují náš kanál. Bez vás by to nebylo možné. Nově také máme na kanále členství za nějakou tu minimální kačku. Pokud bys ale chtěl nějaké ty našlápnuté výhody, tak je Patreon rozhodně lepší. Každopádně oboje nám nesmírně pomáhá a každá koruna se počítá. Děkujeme.